Franci, dneska vás zdravím z potápěckého obchodu ST Potápění, kam jsme přijeli, aby jsme vám ukázali, jak zbalit kufr na potápěckou dovolenou. A léto se pomalu blíží ke konci, takže takový ty povinný dovolený s manželkama, s dětma už máte skoro za sebou. A naopak se blíží sezóna takových těch potápěckých safárek do Egypta, takže se docela hodí vědět, jak to zbalit do toho kufru. Není to totiž úplně jako jednoduchý, ale zároveň to není žádná velká věda, pak to dává docela smysl. Tak, co tady mám? Mám tady kufr, tašku na potápění, záleží, jak tomu chcete říkat, který má 95 litrů. Takže by se nám tam teoreticky mělo vejít všechno, co na potápění potřebujeme, plus ty 2-3 trička, jedny plavky a jeden ručník a nic víc toho stejně sebou na loď nevozíme. Tak, co tam dám? První, na spodek toho kufru vždycky patří ploutve. A ploutve se tam dávají botičkou směrem dolů, aby když pak ten kufr zvednete, když tam takhle ty ploutve dám, tak aby když ten kufr potom zvednete, tak aby ta botička padala směrem dolů, aby vám ty ploutve v tom kufru nestály na špičkách ploutví, aby se vám třeba nevohejbaly. Co tam za ploutve? Tohle to jsou ploutve od Apexu, RK3, dělají i RK3 HD, dělají v různých barvičkách. Co je fajn? Že jakmile tam ty ploutve takhle nacpete, tak vám tam zároveň ještě vznikne troška místa. A když by někdo chtěl být úplný puntičkář, tak si nechávám místo na bocích, abych mohla krejt přesky těch ploutví. Protože když se na to podíváte, tak ty přesky těch ploutví jsou asi ta jediná citlivá věc. A když už teda si těma ploutvema vycpávám zbytek nebo spodek toho kufru, tak abych tohle chránila, tak tam občas dám třeba tričko mezi ně nebo z boku, aby tohle bylo chráněné, abyste nepřijeli a nezjistili, že máte tuhle tu přesku na těch ploutvích prasklo. Tak. Takže ploutve na spodek. Teď mi tam vzniklo na vršku takový hluchý místo. Je docela fajn ho využít třeba na boty, takže tam cpu boty. Tohle to jsou boty k sucháči od Apexu, protože jsem zimomřivá, nebo některý chlapi jsou zimomřiví. Tohle je spíš takový pánský kufr. Tak tam nacpu boty. Tím mám hezky vycpaný ten prostor. No a udělala jsem si takový dobrý základ pro ty drobnosti, které potřebuji právě chránit, aby se s nima nic nestalo. Všichni víme, jak se ty lidi na tom letišti k těm kufrům chovají, jak to tam s tím prásknou. Takže teďka tam dám na ty věci, které jsou citlivější, a pak zase na vršek dám něco, co mi to bude chránit. Co tam přijde? Určitě masky. Vždycky jednu hlavní, nějakou trošku fancy. Tady mám třeba tu od Apexu. Pěkně v pouzdře, takže ta je hezky chráněná, nejenom v tom pouzdře, ale vlastně uprostřed kufru. Tak tam patří nějaká záložní maska. Není nic horšího, než v půlce dovolený si hodit na masku lahev a pak tam se trápit s nějakou maskou, která vám úplně třeba nesedí. Takže je fajn rovnou mít nějakou záložní, tady takový rozumný základ. Luk, prásk tam s ním. No a co budete dělat mezi ponorama? Šnorchlovat, protože co byste dělali na lodi, že jo? Takže nějaký základní šnorchl, tam šoupnu, tady máme jeden od Aqualungu, pošlu ho tam. Co vám nesmí chybět na potápěckou dovolenou? Nůž, že jo? Chlapi milují nože, takže nůž. Bacha na to, jestli se nepletu, tak v Egyptě jsou nože zakázaný, takže by tam by vám byl k ničemu, ještě by vám ho na letišti mohli zabavit. Ale pokud se chystáte třeba někam na vraky, nebo někam, kde by se vám mohl hodit, tak tam dáme nůž. Pak ještě pár drobností. Bojka s rýlkem. Rýlky se dají vybrat různý velikosti, různý dílky. Někdo vozí třeba 2-3 rýlky sebou. Každopádně nezapomeňte, aby na tom byla i karabina. Prásknu to tam. No a teďka mě čeká taková ta sada těch nezbytných drobností, kterými ale můžou zachránit potápěckou dovolenou. Je fajn to mít v takhle nějakým pěkným pouzdře. A co byste tak jako mohli teoreticky potřebovat? Teoreticky chce to nějaký náhradní náustek. Poplavete, potkáte žraloka, překousnete náustek, je fajn mít náhradní. Takže náhradní náustek. Zároveň se chcete o ty svoje věci starat, a zvlášť třeba lampy a takový ty různý pouzdra na foťáky vyžadují vazelínu na namatlání okroužků, takže nějaká menší vazelína. Tady v tomhletom kouzelným, v téhle kouzelné lahvičce jsou náhradní okroužky do automatiky, do prvního stupně. Ty se třeba zvlášť na lodích hodně rádi ztrácejí. Není nic horšího, než otevřu flašku, syčí mi to, vždycky je to okroužek. Takže nějaká sada náhradních okroužků. Karabiny, to jsou takové věci, které se vypařují. Někdo k vám přijde a řekne, nemáš náhodou karabinu navíc? Vy ji máte. Doporučuji si ještě nějak označit, protože jinak už se vám nikdy nevrátí. Takže ta tam patří. No a pak už to záleží na vás. Já vozím ještě náhradní pásek na masku. Řeknete, mám dvě masky, na co náhradní pásek. Netvrďte mi, že vám nikdy nepraskly dva pásky na jedné masce. Je fajn mít náhradní. Takže to je věc.
Kdo nosíte záložní automatiku na gumičce, můžete tam mít ještě takhle náhradní gumu na Octopus v různých barvičkách. Oranžová, žlutá je hezky vidět. No a pak záleží na lokalitě, ale proudový hák je něco, co je malý, skladný, lehký a může vám to zpříjemnit spoustu těch proudových ponorů. Takže něco takového. Tenhle ten je ještě pěkně na pružině, takže se s ním ani třeba neutopíte. Tak. Takže to je taková sada těch základních věcí, které vám můžou zachránit ponor, když je budete mít u sebe. Takže to tam prásknu. No a teď přichází řada na ty větší věci. Řekněme, že vyrážíte třeba na Maltu na podzim, takže tam už se hodí i sucháč. Tady máme sucháč od Apexu. Už ten samotný sucháč balím tak, abych měla boty vevnitř, chránila manžety a chránila ventily, protože nechci přijet a mít prasklý ventil, takže takhle krásně zabalím ten sucháč a ten sucháč nacpu na vršek takhle do toho kufru. Logicky ani sucháč nechcete, aby byl to poslední exponovaný na vršku toho kufru. A proto jsem si na závěr, co patří do velkého zavazadla, nechala ještě křídlo, protože tím křídlem vy krásně schováte ten sucháč, tím hezky zacelíte ten celý smysl toho balení. Takže když na ten kufr někdo něco práskne, tak to bude chráněný tím křídlem. Křídlo z logiky věci, tady máme křídlo od Apexu, VTXD40. Křídlo z logiky věci musíte do toho kufru dávat vyfouknutý, ale dávejte pozor, když to vyfukujete. Už jsem mockrát viděla proražený křídlo takhle o ten backplate, respektive duši. Takže když to vyfukujete jemně, něžně a ne tady o tu hranu toho backplateu, abyste nepřijeli na dovču a nezjistili, že to máte proseklý a tím pádem máte křídlo úplně k ničemu. Takže to tam opatrně takhle nacpu, ale tím, že ten backplate je vlastně na spodku, tak bys měl být vlastně hezky chráněný. Tak. Tím mi na spodní části toho kufru tady vznikla taková pěkná kapsa, kterou já právě přesně, abych chránila třeba tady ten vršek té inflátorky, tak víc po těma ručníkama, těma tričkama, nějakou tou kosmetickou taštičkou. To samý z boku, na to tam máte prostor. Zavřu, zapnu a můžu vyrazit na letiště. Zavřu, zapnu. A vidíte, že i se sucháčem 95 litrů taška, bez problému se tam všechno vejde. No a teď si představte, že na takovou potápěčkou dovolenou jede holka. Balí ten kufr trošku jinak a hlavně to nebude taková černá nuda, ale bude to plný barviček, že jo. Takže pojďme se podívat, a co si tak na takovou potápěčkou dovolenou může vzít holka. Samozřejmě sada těch nejdůležitějších věcí, náhradních dílů a všech věcí, co tak jako člověk může potřebovat, že jo. To je úplně to nejdůležitější. Hřeben, bez toho se prostě nedá na safari lodi bejt. Nějaká menší kosmetická taštička. To tam ty chlapy sice vůbec nepotřebují, ale my jo. Ručníček vyladěný do barvy. No a teď teda k tomu potápění. Křídlo, jasně. Tam asi není moc velký rozdíl mezi tím, jestli je holčičí nebo klučičí. Tady máme to pěkný Apexový. A řekněme, že jedeme do Egypta, to znamená, že spíš v mokráči než v sucháči, ale i k mokráči se docela hodí mít nějaký kapsy. Apex dělá takovýhle super neoprenový kraťasy s kapsama na zip, takže to je docela pecka, tam určitě patří. Pak tam bude logicky nějaký neopren, budou tam logicky nějaký botičky, protože jedno, jestli jedu sucháč nebo mokráč, ale botičky se hodějí. No a pak přijdou ty barvičky. Určitě potřebujeme stejně jako ty chlapy dvě masky, tady mám rovnou náhradní karabinu. Tady je taky Apexová maska, ale dělej je v pěkných barvičkách, co je super, že tahle ta maska má ještě UV sklo. Poudře, takže jedna maska, pak to chce záložní masku, ale když záložní masku, tak ať to má styl, že jo. A nebo to můžete střídat. Tahle ta mi bude ladit k ploupím, za chviličku vidíte. Takže záložní maska, nějaký šnorchl, může být klidně žlutý, abyste byli hezky vidět. A rozhodně tam patří nůž, nemusí být ale nudně černý, může být i klidně takhle třeba krásně oranžovej. Ten teda asi neúplně do toho Egypta, to záleží na tom, kam letíte. Proudový hák, zas potřebuju ho, je to užitečný, ale může být stylový. Bojka, už se dávno nehraje na to, že by bojka měla být oranžová. Tady máme pěknou růžovou, sladěnou s rýlkem a s karabinkou, takže ať to má styl. Co je výhodný, a tohle vám žádný chlap nesebere a o tuhle tu karabinu rozhodně nepřijdete, protože budete jediný, kdo ji na té lodi má. No a na závěr ploutve. Jasně, a super barva, hlavně jste krásně vidět pod tou vodou, jen tak vás nikdo nepřehlídne, což je třeba pro vašeho buddyho super. Takže ploutve,
a tím mám krásně zbalený holčičí kufr. Asi jste si všimli, že nám pár nepatrných drobností potápěckých chybí v těch velkých kufrech. A to proto, že lampy, automatiky a tyhle ty cennější drobnosti se balejí víc nebo častěji do příručních zavazadel. Řekněme, že jste skladní potápěči, jedete dva a vejdete se s těmahle těma ptákovinkama do jednoho menšího příručního kufru, ten pohodlně potáhnete po letišti a pak zbytek třeba zbalíte do nějakého takového malého batušku, takový ty osobní věci hodíte na záda a vyrážíte. Tak, co teda dávám do toho příručního kufru? Lampy. A když si chcete připadat jakože pořádnou lampu, tak ta nejlepší lampa od Apexu s kanistrem, takhle pěkně v tom pouzdře, takže chráněná vlastně sama o sobě v tom pouzdře a vy ji můžete šoupnout rovnou takhle do toho kufru a máte tam pohodlně první lampu. Kdo není takový extremista, tomu bude stačit třeba menší lampička, takováhle srandička, nebo si ji berete jako záložní, to už záleží na vás, takže ji tam takhle můžu šoupnout zase v tom pouzdru, pěkně všechno chráněný, dám ji tam. Co je užitečný vzít sebou, je nějaká kamera, nebo třeba obal na telefon, se kterým se dá hezky točit. Tady máme tenhle ten od Sea Lifeu, takže ten tam šoupnu zase pěkně takhle celý v tom pouzdře. Jasně dávám pouzdra do kufru v pouzdrech, ale zase na druhou stranu tyhle ty věci fakt nechcete, aby se jim něco stalo a přece jenom i nahoře v tom zavazadlovém prostoru nad vašima hlavama v letadle ty kufry dostávají docela zabrat. Takže furt to potřebuji mít chráněný. No a teď přijdu na řadu automatiky. Automatiky buď můžu dát takhle, jak je mám, tak je dám do toho příručního kufru. Tady je jedna holčičí, kdybyste si nevšimli krásný zase barvičky, ať to máme vyladěný, pěkně růžová garabinka, pěkně si ji poznáte. A, takže to můžu dát takhle na vršek a pak přes to hodit třeba ještě mikinu nebo něco, abych to měla pěkně pod kontrolou. Tady je klučičí, a, aby měla styl, tak takhle pěkně tungsten, šoupneme ho tam. No a na závěr pár drobností, rozhodně holčičích, mám to zbalený. Když byste chtěli ty automatiky mít zvlášť, tak se dá třeba vzít takovejhle ještě obal přímo na automatiky a potom jdete vlastně s příručním kufrem, tohle to hodíte přes rameno a ty automatiky, přece jenom co se budeme povídat, jsou asi to nejcennější, co tam máte, protože to vás drží při životě, takže máte pěkně pod kontrolou a můžete se o ně starat ještě úplně zvlášť. Takže to můžete mít takhle komplet, zapnu. Příručák pěkně sladěný celkem zavazadlem a můžu vyrazit.